Dobrý den! Dneska tady mám takový zajímavý fenomén, protože tady mám krátký pro vás. Tady mám a něco delší pro vás než ten předchozí. A tady mám nejdelší pro vás. Možná vidět, že opravdu všechny 3 kusy jsou jinak dlouhý. Ale co je zajímavé, že pokud vezmu takhle ten krátký pro vás, pokud vezmu takhle ten prostřední pro vás a pokud vezmu takhle ten dlouhý pro vás, tak jsem na půl cesty od toho, abych ten krátký dlouhý, ten krátký prostřední dlouhý pro vás, abych zrovnoprávnil. Voilà. Mám 3 konce, 3 středy a mám všechny provazy stejně dlouhý. No, krásně bylo, kdyby to fungovalo i v reálu, že? Ale ono to funguje. No, počkej, protože mám jeden pro vás. Mám druhý pro vás. A mám třetí pro vás. Ale je to všechno stejně dlouhý. Dává smysl. No, v takovém případě asi bude potřeba začít zase od začátku, kdy mám jeden krátký pro vás, kdy mám jeden prostřední pro vás a kdy mám jeden